Hele, ale nevystakuju za vás. Dva, tři. Šest. Tady mám. Od ty napnu. Pevním se. Napnutá noha. Tam je dokud. Ne, je jedna. Pak bude druhá. No, pomalý, než jste se tady nedostali. Ne, jedna, pak druhá. Jedna odpočíme, ale jedna vždycky cvičí, jo? Ale zpěvně se to. Raz, to dám, tři. Od ty. No, co to je? Teďka. Ale to ani není, že ne? Kolik mu je?